pro mě to vždycky začíná u nějakého toho za první postavení těch správných základů a nějakého toho change managementu. A kde myslíš, že je ta největší příležitost teď v nadcházejících letech právě k digitalizaci a automatizaci? Samozřejmě hodně se teďka bavíme o AI a o různých těch věcech, který s tím jako souvisejí. Já si myslím, že to je jedna z dalších jako možností a cest, jak ty věci digitalizovat. Ale pro mě to vždycky začíná u nějakého toho za první postavení těch správných základů a nějakého toho change managementu. Samozřejmě všichni, když bychom teďka zakládali firmu a začínali podnikat a měli dostatek zdrojů, tak už používáme úplně jiný systémy, než se v těch firmách používají. Takže to je vždycky složitější začínat budovat od něčeho, co už je jako víceméně postavený. Máme legacy systémy, jsou neprostupný, máme nějakou, třeba když děláme v nadnárodních korporátech, tak dost často máme nějakou roadmapu změn. My jsme za 3 roky na roadmapě, jak se už do něčeho nevyplatí investovat. Takže za mě je to jako mít dobře, a když jsme třeba u těch menších firm, dobře postavený ty základy, na kterých se dá škálovat, nebo trošku jednodušeji změnit a ten správný mindset. Pokud nechci, tak nezměním nic. Nezměním to ani v tom biznisu, ani v tom back officeu. Jo, pod to bych se podepsala.